Zeptejme se na přání pod stromeček ministra financí. Já jsem dostal strašně krásný dopis nedávno. Takovou krásnou rybičku. A já vám přečtu ten dopis, co je v něm napsáno. Tam je napsáno: Vážený a milý pane ministře financí, přejeme vám šťastné Vánoce a pevné zdraví v novém roce 1990. Budeme se pilně učit a pomáhat vám ze všech sil. Ze srdce vás zdraví žáci 7. třídy v Hronově 2. No já myslím, že když i žáci 7. třídy takhle krásně slibují, že se budou učit, abychom všichni společně něco hezkého dosáhli, tak já myslím, že to je to nejlepší, co si všichni můžeme přát.